Zdravím lidi a vítejte u již 11. epizody ze série Brutal Legend. Začneme naší práci. Ready to recruit some jungle monsters? You're still joking, right? Ne, nedělá si srandu. Dead serious. Jdeme na věc. So here's the plan. We are going to ensnare the beasts in a ring of fire. Then Lita drops down on the beast from above and rides it into a cage. What cage? The one you're gonna build. How am I supposed to control them? With your stubborn and forceful personality. And then what? You'll just sweet talk them into fighting for our side? No more questions! I can't tell you the whole plan right now, okay? You might get captured. It's for your own protection. Okay, let's saddle up! Jdeme na věc. Vlastně tady jedeme s Eddiem a musíme nahánět. Okay, this is the area where we're gonna trap him to make it easier for Lita to pounce. Easy. Right. Ha! Damn, these pipes are hot. Vlastně vám předvedu, co musíme udělat. Musíme vyprovokovat tuhle ohnivou potvoru, takže do ní přes nabouráme a ona nás bude pronásledovat. Pak zajdeme sem do kruhu, zmáčkneme tlačítko a vytvoříme kolem ní ohnivý kruh. Jakmile ohnivý kruh bude zatřehnat, tak Lita skočí na a tu bestii nažene do plece. Takhle to uděláme ještě třikrát a bude to. A bude dokončena dnešní mise. Dnešní díl bude poněkud kratší, protože mě tíží zase čas, ale vyjde zase víc epizod zítra. To se nebojte. Jdeme dál. Musíme sehnat další ohnivý potvory. A tady jedna je. Jak jsou sladký, když spí. Zdá se, že mu to ani nevadilo. Musím ho nahnat. Jsou to vlastně takový ohnivý kočky. Sakra. Jeď. Aha, tady není nitro. Sakra, jedu špatným směrem. Já jsem špatný. Ještě, že ta motorka je odolná vůči plamenům, že? Tak pojď, kámo, ukaž se, jsem rychlejší a silnější, určitě. Mě nikdy nedoženeš. Kámo, poběžíš za mnou? Hodnej. Jdi za zeleným světlem, kamaráde. Ne. Sakra. Zaskoč na tu zatracenou motorku, ty idiot. Udělej ohnivý kruh. O tak, ne, příliš blízko. Udělej ohnivý kruh. A teď. Jestli jsi zraněný, ale tomu vůbec nevadí. A je zase klidnej. I když mě by bolely asi ty rány. Je mírně zraněný, ale to nikomu nevadí, že jo? Jedeme k dalšímu. Ještě tak dva nebo tři. A budeme je mít. Potom přibydou další. A díky tomu budeme jezdit na těch Firebeastech. A pak nám bude zbývat už jenom jedno vozidlo, aby se nám jedna jednotka neboli vozidlo, což bude nějak Crasher nebo něco na ten způsob. Uvidíte, k čemu slouží. Tak vstávej, ty líná potvoro. Ukaž se. Jsem rychlejší, silnější a chytřejší. Ale to je mi k ničemu, když za mnou nepoběžíš. No tak, holka. Už zase to zkoušíš. Tady jsem, ty pako. Pojď za mnou. No tak. Nenech se přemlouvám. Jdeme. Pohyb. Tak pojď. Pojď. Tudy, kočko. Jedeme dál. Škoda, že nemůžu mít nitro. Jo. On si najde zkrátka cestičku ke mně. Už jenom poslední a nebo předposlední. Nejsem si teď na 100% jistý. Rozbijeme tyhle z ty ostny a jedem. Tak pojď. Musíme vytvořit plamenej kruh, ze kterého nevyjde tenhle kluk. Sakra. Nice ring, Eddie, but there's nothing in it. You sure? I swear I got. Sakra. Nope. Sorry. Try again.
try again. Jasně. Co teď? Fire in the hole! Jo. Jump, leader, jump! Skoč, skoč. No dál. Ty byl ještě poslední? Tak, to by mohlo stačit. Co myslíte, hoši a děvče? Jo. You see? I knew they could be ridden. I wasn't riding them. I was holding on for my life. There's no way to really ride these things. Not true. The Zalia do it all the time. The who? The Zalia. These beast companions and... protectors. Cenzuru, někdo cenzuru! No tak. Uf, jsou cenzurovaný, YouTube mi to nenahlásí. Yeah, so, long story short, I'm from the future, and I'm here to recruit you for my army. We're already an army, and you're not welcome to join it. Okay, teď se musíme dostat z téhle ohnivý pasti. Takže řekl bych, že to je přesení. Prej, je to jenom iluze. Eddie, myslím si, že to iluze nebude. Co mám využít? Sakra, co to je? Co to je za zvuk? Ne, vážně, to není vtipný. No tak, aha. Sakra, proč mi bzučí sluchátka? To je jedno. Eddie, určitě je to jenom iluze, neměj obavy. Bude všechno v naprostém pořádku. A tady. Musíme udělat tohle. 1, 2, 3, 2. A máme to. Získali jsme, co máme. Ha, ha, ha. You? No, that ain't me. That's my dad. Oh, potte. Eddie, that's a famous warrior of our time. Not yours. He was the leader of the Black Tear Rebellion. His name was Ragnarok. He fought alongside the Zalia. He gave us the skills to defend ourselves when the Black Water last rose. Yeah, he gave me something too. I found this in his attic after he died. Apparently there's a lot about my dad I don't know. But it seems one thing I do know is that he, somehow, once fought at your side when your land was in danger. So I ask you, will you fight at our side now? If you will still have us in your army, son of Ragnarok. Well, tak tohle bude pro dnešní díl všechno. Takže tohle bude pro dnešní díl všechno, já se s vámi loučím. Jak vidíme na mapě, jsou tři nový úkoly, takže ještě udělám. Ale to ve vedlejších misích, takže tohle pro dnešní všechno, já se s vámi loučím a zatím čau.